policie Brno, prosím. Dobrý večer, jmenuji se inženýr Jiří Jánský a volám ve věci závažné násilné trestné činnosti, kdy dle obvinění zaměstnanců Městského ředitelství policie v Brně běhám po sídlišti v Brně Kohoutovicích a s dlouhým nožem v ruce způsobují... Prosím, kde běhá s dlouhým nožem v ruce? Ještě jednou, prosím, ten dotaz. Ptám se vás, kdo kde běhá teďka s dlouhým nožem v ruce? Teď jsem vám to říkal, že dle obvinění zaměstnanců Městského ředitelství policie v Brně běhám já, inženýr Jiří Jánský, po sídlišti v Brně Kohoutovicích s tímto dlouhým nožem v ruce a způsobují dětem řezná poranění. Jo? Prosím vás, nechápu, o čem mluvíte. Proč voláte na tísňovou linku, prosím vás? Proč volám na tísňovou linku? Protože to je tak závažné obvinění a není možné, abych já jako pachatel této závažné násilné trestné činnosti tady prostě běhal a podřezával děti. Takže já žádám o své zadržení. Já už to teda žádám asi půl roku, ale vždycky to policie odmítla. Takže co s tím mám dělat? Protože tady to riziko, to není riziko, protože mě obvinil zaměstnanec Městského ředitelství policie v Brně. Takže co s tím uděláte? Já žádám, abyste mě zadrželi. Ještě jednou. Jestli vás ptám, jestli teda nějakou trestnou činnost pácháte nebo nepácháte. A vy mi naznačujete, že zaměstnanci Městského ředitelství policie v Brně, že by lhali? No to snad není možné. No podle policie páchá. Rozumíte té otázce? Rozumím otázce. A já si myslím, že zaměstnanci policie nejsou natolik hloupí a že vědí, co říkají, takže oni mě obvinili. Pane Jánský, dívejte se. Takže povídejte. Teďka jako tak policii úplně nepotřebujete. Mluvíte o tom, že vás se nějak obvinil nebo něco podobného, zeptám se vás. Vy teďka jste nějak nyní ohrožen na životě nebo na zdraví nebo něco takového? To je zvláštní otázka, protože podle obvinění policie běhám já s tím nožem, takže určitě jsou ohroženi obyvatelé sídliště Brno Kohoutovice. Tak se vás zeptám, vy teďka nyní někoho ohrožujete nebo neohrožujete, pane Jánský? A jak já mám poznat, jestli někoho ohrožuju nebo neohrožuju? To se zeptejte zaměstnanců policie Městského ředitelství policie v Brně, kteří mě obvinili. A když jste mi skočil do řečí, takže jsem vás... Kdo vás jako obvinil? Neodpovídáte mi na otázky, pane. Jo, já vám odpovídám, no. Takže jaká byla další otázka? Kdo mě obvinil? Jakou trestnou činnost, pane, o které by policie měla vědět? No, podle vašich kolegů, ano. No, tak pokud ano, tak se to asi šetří, pane, jo? A vy mě jako nezadržíte? A vy mě necháte tady... Jakou důvodu bychom vás měli zadržovat? No, protože tady pobíhám údajně s dlouhým nožem v ruce po sídlišti, takže to jako z vašeho pohledu není natolik závažné, abyste mě jako zadrželi. Rozumím tomu správně? Jo, žádám vás o nějakou rozumnou odpověď, jste teda pan inženýr. Teďka nyní jste nějak ohrožen na životě, na zdraví, nebo nejste? Na to už jsem přece odpovídal, máte to v záznamu. Ale jde o to, že já jsem velké riziko pro obyvatele sídliště v Brně Kohoutovicích. Takže já opakovaně žádám, abyste mě zadrželi. Když teda vaši kolegové z Městského ředitelství policie v Brně mě obvinili, že já tady běhám s dlouhým nožem v ruce, tak samozřejmě je to velmi závažná trestná činnost. A obyvatelé sídliště v Brně Kohoutovicích jsou samozřejmě v ohrožení, takže mějte se na shledanou. A to je jako konec. Aha, dobře.